Dobrý den, vítejte opět v Orbcentru. Naším dnešním tématem je injekční léčba v ortopedii. V ortopedii používáme injekční léčbu u řady diagnóz. Ta nejzákladnější a nejčastěji používaná léčba je s využitím kortikoidů, často v nějaké kombinaci s lokálními anestetiky. Používají se jak u různých úponových bolestí, jako jsou třeba bolesti tenisového lokte, nebo úpony šlach, nebo úpony svalů, tak do různých kloubů, nejčastěji při poruchách chrupavek, kloubních ploch nebo po úrazech. Tyto injekce příliš neléčí, ale výrazně zmenšují bolest a startují regeneraci a určitý proces zánětlivého hojení. Další skupiny využívají zejména biologické léčby, z nich nejjednodušší jsou koncentráty solí kyseliny hyaluronových, které se používají při poruchách chrupavky. S hlavním cílem u těch kloubů, které už jsou nějakým způsobem, ať už úrazově nebo degenerativně postiženy, zajistit lumbrikaci, tedy namazání těch kloubních ploch natolik, aby docházelo k minimálnímu otěru. To potom vede ke zmenšení otoků a k lepším podmínkám, případně i pro aktivní regeneraci. Aktivní regenerace kloubu je spojena s poslední, a to takzvanou biologickou léčbou. A tam je několik skupin, z nich ty, které jsou skutečně smysluplně používané, používají koncentráty, které jsou extrahované z krevní plazmy. Používají se v moderní medicíně zejména u sportovních úrazů, u obtíží úponových bolestí, u čerstvých úrazů, jak vazů, tak svalů. V méně a v poměrně řídkých indikacích mohou výrazně pomoct i u onemocnění kloubních ploch a chrupavek.